Dobrý den, vážení přátelé, jsem Lord Paulus. Vítejte na další návštěvě mého města, mé říše a mého impéria. O čem to, vážení přátelé, bude dnes? Už jste v některých mých předchozích videích viděli, že jsem si velmi oblíbil tady tu starožitnictví, tady ten bazar, tady tu vetešárnu, kde se prodávají různé zajímavé předměty. A já jsem se rozhodl, že dnes si koupím, protože tam v nabídce je vylepšení kolosu nebo výběrová sada. Něco už jsem si tady koupil, to byla nějaká vojenská jednotka, tuším. A teďka tady je výběrová sada kolosu, čili buď si můžu postavit kolos na úrovni 1, a nebo můžu kolos vylepšit na další úroveň. Tak. Já mám kolos tady v té jižní nebo jihozápadní, chcete-li, části města, tady. Jak vidíte, mám ho v nějaké fázi rozestavěnosti, mám ho v úrovni 5 a rád bych ho dostal do tedy úrovně 6, o jednu úroveň vyšší. Já úplně nevím, k čemu tahleta stavba, ten kolos má směřovat, co má připomínat, ale samozřejmě se nabízí jeden z divů světa, kolos rhodský. Pokud víte, jak vypadá, nebo pokud tam třeba podobně jako já byli, tak vypadá asi takhle. To je taková ta klasická, takový ten klasický vzhled rhodského kolosu. No a právě protože k tomu mám určitý vztah, tak ten kolos se mi tady líbí. Mám ho tady vlastně taky na přivítání těch, kteří připlouvají do téhle části mého města. Ono některé pravdomoc není, protože přístav samozřejmě je přesně na druhé straně. Ale to nevadí, já prostě ten kolos vylepším. Ještě se můžeme podívat teďka společně, co nám o téhleté stavbě, o téhleté budově říká Wikislovník, takže pojďme se tam teďka podívat. Takže takhle vlastně vypadá ten kolos v úrovni 1. Úroveň 2, už se nožičky zvětšujou. Úroveň 3, úroveň 4, úroveň 5, to je aktuálně sem. No a já bych se potřeboval přesunout do úrovně 6, kde už tady vlastně bude vidět jakoby ta ruka. No a v úrovni 6, v té postmoderní době, ve které se nacházím, kolos dává obyvatelstvo, zvyšuje, což je pro mě docela důležitá věc, zvyšuje mi vlastně sílu a kromě toho také vyrábí peníze, vyrábí medaile a vyrábí tedy body výzkumu. Možná se můžeme podívat, když už tady v tom Wikislovníku jsme, jak pak to vypadá dál. Takže v té nejvyšší úrovni, do které bych se třeba možná někdy rád dostal, to vypadá takhle krásně. Vidíte, že určitá jakoby podoba nebo alespoň námět s tím kolosem rhodským tam určitě je. Čili taky drží v ruce jakousi pochodeň. Kolos rhodský byl vlastně jakýsi maják. A v té nejvyšší úrovni to v postmoderní době už dělá docela zajímavé věci, přidává to tedy 11% síly armády, docela dost peněz, 160 medailí a 6 bodů výzkumu. Tak uvidíme, třeba se někdy do téhle úrovně dostaneme, ale pojďme dál. Tak a já si myslím, že nám nic nebrání v tom, abychom se tedy vypravili společně do starožitnictví, nebo chcete-li vetešnictví, a vylepšení kolosu, nebo teda výběrovou sadu, promiňte, kolosu, koupili. Stojí 8100 obchodních mincí, to u mě není problém, a stojí 27 těch drahokamů. Tak to sice taky problém není, ale je to v podstatě polovina toho, co mám z těch drahokamů. Čili, jak jsem říkal, já se posunu v tom kolosu na úroveň 6, takže už tam začne vznikat hlavička trošičku. Přidá mi tedy 7% proutočnou armádu a to už mám, hleďte. Takže tady žádný extra vylepšení není.
ale přidám jí dvojnásobek medailí, čili úroveň 5 dávala 80 medailí, úroveň 6 dává 160 medailí a stejně jako v té předchozí úrovni 2 body výzkumu. No, tak řekněme, že to není nějaký diametrální posun v téhle stavbě, ale rozhodně mě to zajímá a mně se ten kolos líbí, takže já si ho určitě budu chtít vylepšit. Tak dobře, tak pojďme se tedy podívat na nákup téhleté položky v regálu starožitnictví. No a už jsem to nakoupil, takže zase tady máme ceduly vyprodáno. Tak se nedá nic dělat, vyprodáno jest, ale tohletu jsem chtěl, tuhletu věc jsem chtěl a tu jsem rád, že jsem si pořídil. Takže já si myslím, že asi nebrání nic tomu, aby se to vylepšení kolosu provedlo. Jak vidíte, lidi tady ťapou, teď teda zrovna ne, ale před chvíličkou tady někdo šel se podívat k kolosu. Možná jste viděli i video, kdy jsem přestavoval tuhletu část města, takže budiš tohleto jako jakési pokračování přestavby nebo vylepšení téhleté části města. Guvernérova vila, jak vidíte, tady stále stojí na úrovni 3 a teď teda vylepšíme ten kolos. Pojďme na to, takže sáhneme do inventáře pro tuhletu položku a asi to nebudeme příliš protahovat a rovnou se do toho pustíme. Takže použijeme vylepšení kolosu, nebudeme stavět další kolos na úrovni 1, to je asi zbytečný. Takže dáme vylepšit a najdeme tedy tuhletu věc a můžeme se do toho pustit. Takže já vždycky, když dělám nějaké tohle vylepšení, tak nevím, jestli nastane hned, nebo jestli se mi tam ještě objeví nějaký dotaz. Tak v každém případě 3, 2, 1, teď. A objevil se tam dotaz, výborně. Takže mě to posouvá teda z té úrovně 5 na úrovni 6, jak jsme viděli. Čili ještě jednou dáme vylepšit. Takže spustíme vylepšení za 3, 2, 1, 0, staň se. Tak, původní kolos vyletěl, odletěl a vrátil se nový, lepší, vylepšený. Ještě jsem zapomněl, že mi to dává nějaké další body populace, je to tak. Mm-hmm. Takže jak vidíte, když se na tu sochu teďka podíváme, tak už se jí teda vlastně objevily ramena, tady nějaká zdvižená levá ruka, zřejmě mě zdraví k pozdravu. No uvidíme, třeba se podaří v nějakém dalším videu, nebo spíš při nějaké další návštěvě starožitnictví, vetešnictví, pořídit nějakou další novou část, nové vylepšení toho kolosu. Uvidíme, zatím nic takového se nenabízí, ale pokud by se to objevilo, určitě vám to ukážu. Tak tady přichází první človíček se podívat na vylepšený kolos, možná. Tak, to by bylo pro dnešní video vše. Já doufám, že vás zaujalo, že vás bavilo. Ještě počkejte, ještě si tady vybereme, máme tady příběh, máme tady SOS, tak co pak dostanu. Zásoby, děkuji. Ale abych se vrátil k původnímu, čili z dnešního videa to bude všechno. Myslím, že to bylo zajímavé, takže určitě budu rád za nějaký like, nebo pokud ještě nemáte, tak za odběr. No a pro dnešek je to všechno. Loučí se s vámi od Paulus. Mějte se pěkně.